aby i vaše kroky našly ten správný cíl, vám přeje Komerční banka. Každý má své sny. Kromě jiného sníme o úspěchu, uznání, o kariéře. A každý z nás má také potenciál v něčem vyniknout. Pokud se tohle všechno spojí, může nastat velký třesk, který zrodí opravdový úspěch. Ovšem cesty k úspěchu bývají často trnité, plné leckdy jen zdánlivě nepřekonatelných překážek. V našem pořadu vás seznámíme s desítkou úspěšných podnikatelů, kteří se s vámi podělí o své zkušenosti. Dívejte se pozorně, poněvadž, kdo ví, příště můžete na jejich místě stát třeba právě vy. V Želevčicích u Slaného se vyrábějí od roku 1990 nemocniční postele, které dobily svět. V současné době se vyvážejí do neuvěřitelných 93 zemí světa. Čeká na nás zakladatel a spolumajitel firmy. Šéf společnosti Linet Zbyněk Frolík vystudoval kybernetiku. Vždy však cítil, že smyslem jeho života by měl být biznis. Jako jeden z mála Čechů soukromně podnikal už za socialismu, a to v jednom z mála oborů, v němž se to smělo. Pěstoval květiny. Puget od něj si dokonce zahrál ve filmu S tebou mě baví svět. Po změně poměrů rozjel pan Frolík nový biznis. Protože znal nemocniční provoz, tak věděl, že stále potřebuje obnovovat své vybavení. A na první pohled se mu výroba nemocničních lůžek jevila jako naprosto jednoduchá záležitost. Prostě se vezme pár kovových trubek, ohnou se, sešroubují, doplní matrací a je to. Koupil polorozpadlý statek a vybudoval zde úspěšnou firmu. Zajímalo by mě, co vás přivedlo na to, že jsou to právě postele, které by byly tou nikou k potřeba. Proč to nebyl třeba obvazový materiál nebo přístroje pro sterilizaci? Protože jako kluk jsem byl na ruce šikovný a dělal jsem modeláře. Dělal jsem lodě, letadýlka a podobně. A v podstatě mě bavilo něco mezi elektrikou a železem. No a ty postele mi přišly hrozně jednoduchý. Problém byl spíš ten, jak najít něco nového. Tak když jsem scháněl vlastně prvního konstruktéra, který by vnesl strojírenského ducha, protože do té doby jsem to maloval na zem křídou a zámečníci to vyrobili a pak podle toho vzorku jsme vyráběli další produkty. Aha. Jenomže on byl ten konstruktér, vyráběl nebo konstruoval autojeřáby a zkombinujte konstruktéra autojeřábu s konstruktérem postelí. Tak jsme vymysleli společně tu teleskopickou jednotku, která v podstatě změnila světový trend. Nicméně, pojďme se teď dostat na ty úplné začátky. A tady ta hala za náma, to byl seník ve zkrachovalém JZD, který jsme demontovali a byla to první naše hala, kterou jsme tady postavili, abychom měli taky nějaký moderní výrobní prostor před 20 lety. Tady to všechno začalo. Vy zatím tedy nemáte z výsledků vaší firmy ani zámeček, ani jachtu, ani Lamborghini, protože jste všechno reinvestovali. Je to tak? Tak nemám ani jachtu, ani Lamborghini, ani zámeček. Nemám zatím. Nemám tu potřebu ani do budoucna ho mít. Zámeček si postavím, ale jako domov důchodců pravděpodobně. To mám takový projekt, ale já jsem v situaci, že asi bych měl i prostředky na to, abych si něco podobného koupil. Ale já tím, že jakoby podnikatel racionálně uvažuji a těm lidem tady kážu vodu, tak já sám to víno nemůžu dost dobře pít, protože oni by se nechovali. Takže já mám pocit úspěchu, když se daří mým kolegům. Já jsem vlastně v principu jiný člověk, který jaksi dává prostor těm ostatním, aby se realizovali. Snažím se jim nepřekážet, naopak jim vytvářet podmínky, aby byli v té své odbornosti co nejlepší. A to se mi docela osvědčilo. A to si myslím, že když se to podaří, že to je úspěch.
Dámy a pánové, pan Zbyněk Frolík, firma Linet.